Informace z politiky, dopravy i kultury, to jsou regionální zprávy. Vítá vás u nich Natálie Forsterová. A co vás dnes čeká? Praha má nový virtuální model města. V Lančkrouně vznikla nová naučná stezka. V Mariánských Lázních začala dlouho očekávaná stavba obchvatu města. A Severočeské divadlo v Ústí nad Labem přichází s novým představením pro děti. V budově Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky se otevřela nová laboratoř. Najdete v ní virtuální model města. Ten zobrazuje procesy v městském prostředí pomocí 3D technologií. Díky nim bude moci vedení Prahy lépe plánovat rozvoj města i dopravní uzavírky. Praha má svůj virtuální model. Ten zobrazuje budovy, terén a infrastrukturu. Díky modelu bude možné zobrazovat a simulovat nejrůznější jevy a předvídat dopady dříve, než se tak ve skutečnosti stane. Jakým způsobem plánovat město, kolik zelených ploch, kde by se staví například nějaká čtvrť, jak prostě nastavit ten život tak, aby byl příjemný například. Po druhé, když plánujeme nějaké uzávěrky ve městě na několika místech, nasimulovat si to předem, aby nedošlo k takovým nepříjemným situacím, kde lidi si stěžují na to, že to není koordinované, tak to se dá například jako nasimulovat tady zde na tom 3D modelu. Tady vidíte vyfrézovaný model části Davids. Je to vlastně první milník projektu virtualizace Prahy. A když si nasadíte na hlavu brýle pro augmentovanou realitu, tak ten model ožije. To znamená, že uvidíte třeba proudění vzduchu v uliční síti, uvidíte znečištění ovzduší. A to jsou vlastně první věci, které tady ukazujeme, že jde vizualizovat pomocí augmentované reality. Pomocí augmentované neboli rozšířené reality je možné nasimulovat dopady stavebních nebo dopravních záměrů, ale třeba i chování Vltavy při povodních. Pilotní projekt teď čeká pokračování. Těším se, že po modelu toho kampusu a Prahy 6 budeme mít celou Prahu krásně zmapovánu a že skutečně pomůžeme a budeme jezdit do práce o 10, 15, 20 minut rychleji. Kdyby o 3 minuty, tak by mě to potěšilo. Do konce letošního roku chceme skutečně dobudovat to zázemí, chceme se zaměřit na dopravní modelování a simulace a zároveň chceme propojit projekt se strategickým projektem datové platformy hlavního města Prahy. Virtuální model by tak měl být další z projektů, které zajistí efektivnější fungování hlavního města. Modelový příklad využití nemovité památky najdeme v Martinicích. Majitel zdejšího zámku zde pro veřejnost otevřel výstavu věnovanou stému výročí založení Československa. Kromě originálního prvorepublikového koloniálu si zde návštěvníci mohou prohlédnout dobové oblečení, předměty denní potřeby i nástroje používané tehdejšími řemeslníky. V případě obnovy památek vedení Středočeského kraje nejde jen o samotnou rekonstrukci, ale také o jejich využití. A to se přímo nabízí v případě, že jste majitel zámku a vetešník v jedné osobě zrovna v roce, kdy slavíme sté výročí vzniku republiky. Majitel zámku v Martinicích tuto příležitost uchopil a záměry kraje naplnil po svém. Ze svého vetešnictví vybral exponáty a vytvořil výstavu, která je věnovaná řemeslům a obchodu první republiky. Je zde prvorepublikový koloniál, nejde o repliku, ale je vlastně zde, řekl bych, originál s originálním vybavením, který bylo před 100 lety. Je to zajímavé a je taky vidět, jak spousta těch značek ve své podstatě, který dneska nakupujeme v trošku jiných obalech, ale že už existovaly před možná 80. století. No. Výstava ale není jen ke koukání, jsou tu i prvorepubliková řemesla a s nimi související úkoly pro návštěvníky. V našich improvizovaných vitrínách vidíte různá řemesla, vidíte, že to zde žádný popisek není, není z toho důvodu, že zde budou jenom čísla, aby děti mohly hádat, které řemeslo co znamená. Zámek Martinicích patří k několika desítkám nemovitých kulturních památek, kterým chce kraj pomoci k novému životu. Často jde o zámky či tvrze, které byly dosud na okraj zájmu a tomu také odpovídá jejich současný stav a přitom se mohou stát přirozeným společenským centrem. Majitel Martinického zámku k takovému oživení památky udělal první krok a za to dostal od vedení Středočeského kraje ocenění. V Lančkrouně vznikla naučná stezka, která připomíná výrobu Tesly, jež vládla městu a nejbližšímu okolí ve druhé polovině minulého století. Unikátní naučná trasa připomíná nejen klíčové výrobky Tesly, ale také významná historická místa.
První zastavení této naučné stezky neboli putování po modelech flančkrouně dlouhá léta vyráběných součástek začíná v suterénu radnice, kde je stála expozice Tesly a polské Diory. Zde také začalo slavnostní otevření stezky. Na tomto místě se sice nenachází model součástek, ale přímo výrobku, který by bez nich nebyl, prvního československého přenosného kabelkového přijímače. Druhý bronzový odlitek vyobrazující modely kondenzátoru se nachází na zámecké zdi. Myslím si, že je nezbytné si tradice připomínat. My na těch tradicích zde máme postavenou celou průmyslovou zónu. Máme ji postavenou na šikovnosti, umu, zručnosti lidí, kteří dříve pracovali v tabákové fabrice, potom pracovali v Siemensu, následně teda dlouhá léta v Tesle, bylo to 4000 lidí. U zrodu stálé připomínky Tesly Lunchcron ve městě stály její dlouholetí zaměstnanci, pánové Jiří Kohout a Karel Hrodek. Je to velice pěkný, je to důstojná připomínka toho, tak jak ta firma tady fungovala, jak tady žili ti lidé a to, co s tím všechno souviselo, rozvoj města. Obdobný projekt vznikl i v polském partnerském městě Dzierżoniów, kde takovým velkým podnikem byla Diora. Máme v Dzierżoniowie muzeum, ve kterém je jedna část věnovaná Dioře. Sice se jedná o nedávnou historii, 70. až 80. léta 20. století, ale měli bychom si ji připomínat, jelikož díky Dioře se město rozvíjelo až do dnešních dní. Modely rezistorů jsou vyobrazeny na třetím zastavení v Sokolské ulici. V ulici Dvořákova jsou na desce čtvrtého zastavení modely integrovaných obvodů. Poslední zastavení je na zdi základní školy Komenského, kde se na desce nacházejí modely potenciometrů. Myslím si, že je to i dobrá forma podpory cestovního ruchu, protože si myslím, že existují lidé, kteří mají zájem právě o historii průmyslu a mohli by do Lunchcrowna klidně dojet, tímto je zvu. Připomínka Tesly v Lunchcrowně byla spolufinancována s podporou Euroregionu Glacensis. V Mariánských Lázních začala dlouho očekávaná stavba obchvatu města. Jedná se o letošní největší krajskou dopravní investici. Stavba má ulevit přetíženému centru lázeňského města i okolním obcím. Největší letošní dopravní investicí Karlovarského kraje je obchvat města Mariánské Lázně. Slavnostní zahájení stavby komunikace 2/230 se odehrálo v pondělí 28. května. Mám velkou radost, že se dnes podařilo zahájit velkou stavbu, největší dopravní stavbu v letošním roce v Karlovarském kraji, což je obchvat Mariánských Lázní, který se bude budovat na silnicích 2. a 3. třídy, která je ve vlastnictví Karlovarského kraje. Tato stavba bude stát 263 milionů korun, z čehož je financovaná z evropských fondů, kde poloviční částka se získala z evropských fondů a 120 milionů korun bude hradit kraj ze svého rozpočtu. Je to velmi dobře, protože když se podaří vybudovat tento obchvat, tak se dá předpokládat, že především nákladní a osobní doprava se přesune z centra měst, především z Mariánských Lázní, ale z Velké Hlejcebe právě na tento obchvat. Před 2 měsíci začala i stavba obchvatu nedalekého Drmoulu. Během 2 let tak bude výrazně znát snížení dopravy v těchto obcích. Určitě očekáváme sklidnění dopravy, protože provoz naší obcí je maximální a v posledních letech se neustále ještě zvyšuje, takže my se těšíme. Obchvat Mariánských Lázní bude dlouhý přibližně 2,4 km. Jeho součástí má být i 167 metrů dlouhý podjezd pod železniční tratí. Nejvíce uleví na té plzeňský, tam se ty auta prohání docela často. Oni to mají většinou, když jezdí na Cheb, tak je to vlastně po Chebskou křižovatku a potom odbočka přes ten kruhový objezd, co je u Kauflandu. Takže v rámci této trasy. Já doufám hlavně, že to bude mít i dost velký vliv na tu dopravu, co se týče okolo Chebské křižovatky, protože tam se to poslední dobou docela štosuje. Tam, když byste se projeli ráno, respektive potom podvečer, když končí směny, tak tam se kolikrát na světla čeká i dvakrát zelená, než se dostanete na řadu. Ale samozřejmě to pomůže dost i co se týče té kamionové přepravy. Nevyhneme se samozřejmě tomu, aby kamiony zajížděly dál do elektrometalu, ale to je prvá část Mariánek, kde to tolik nevadí.
ale ty kamiony, které nás používají jako tranzit pro to, aby se dostali směrem na Cheb, by se tím pádem měli Marákám vyhnout a to na vodě pomůže. Pokud v současné chvíli máme průjezd přes 8 000 aut přes hlavní křižovatku nebo přes světelnou křižovatku v Mariánských Lázních, tak doufejme, že alespoň o 30-40% se ten průjezd sníží. Nicméně tady je spíš sekundární problém průjezdu kamionů přes Mariánské Lázně. Ze spodní části města, ať už je to ta průmyslová zóna nebo ty firmy působící na té jižní části města, když to řeknu, nebo na té části směrem k Plzeňskému kraji, tak nebudou nuceni objíždět nebo projíždět městem, ale objedou si to pohodlně po obchvatu a v souvislosti na napojení na silnici první třídy, která se buduje vlastně obchvat Trstenice Drmol, budou mít přímé spojení ať už na Cheb, anebo na Plzeň. Situace v dopravě v Mariánských Lázních bude potřebovat také další kruhový objezd na trase jen o několik set metrů dále. U Černého mostu, kde ta situace je také docela vážná, protože tam chodí spousta dětí do základní školy, do mateřské školy a ta křižovatka je velmi vytížená. A sami vidíte, že vlastně komunikace od Sklářů do Mariánek je dlouhá a opravdu někteří řidiči nedodržují ty rychlosti. A myslím si, že díky tomu systému vlastně ať už kruhového objezdu právě na této stavbě, anebo dalších zbezpečnění nebo zbezpečňujících prvků na té komunikaci dojde vlastně k větší plynulosti provozu a větší bezpečnosti právě na území města Mariánské Lázně. Protože se převážná část projektu bude provádět mimo stávající silniční síť, není očekávané žádné zásadní omezení provozu. Divadlo v Ústí nad Labem opět přichází s novým představením. Tentokrát jde o novinku věnovanou dětem. Hudebně baletní pohádku Péťa a vlk hraje Severočeské divadlo jako jedno z mála v republice. Severočeské divadlo v Ústí nad Labem se na sklonku letošní sezóny rozhodlo udělat radost dětem a všem, kteří mají rádi pohádky a s nadšením se vracejí do dětských let. V neděli 27. května se zde vůbec poprvé hrálo představení Péťa a vlk, baletní pohádka Sergeje Prokofjeva. Příběh vznikl už v roce 1936 se záměrem seznámit děti s nástroji orchestru. V Ústeckém divadle představení režíroval Vladimír Gončarov, který je přesvědčený, že se Péťa a vlk stanou oblíbeným kouskem zdejšího repertoáru. Pohádka je totiž jednoduchá a snadno pochopitelná a pro děti znamená skvělou příležitost seznámit se s tanečním divadlem. Je to krásná věc, musíme to hrát s orchestrem, můžeme nabídnout malému divákovi pohádku, která je krátká, úžasná, spoustu postav, zabavní. Úplně multižánrové představení. Tady je živý orchestr, tady je vypravička, tady jsou tanečníky, tanečnice. Takže dát to všechno dohromady byl těžký úkol, povedlo se to, já si myslím, dát dohromady, protože všichni složky byly vstřícné. Jak dílny, kryčovna, já nevím, světla, technika, všichni prostě pomáhali a vytvářeli tu pohádku pro naši malý, milí diváci. Takže doufám, že jich přijde co nejvíc, aby to prostě viděli a podpořili tanečníky a tanečníky jim darují tu radost. Šéf opery Milan Kaňák prozradil, že představení Péťa a vlk je v Ústí nad Labem dlouho očekávané. Získat do repertoáru dílo Sergeje Prokofjeva pro divadlo znamenalo mnoho úsilí. My o nějakém takovémto komponovaném programu uvažujeme ve vedení divadla už několik sezón. Ten titul má jeden problém a to jsou autorská práva, protože Sergej Prokofjev je stále ještě chráněn, takže i určitý čas zabralo vyřizování licence, než nám vůbec bylo provozování této pohádky povoleno. Ale myslím si, nejsem sám, že vzhledem k rozsahu a koncepci té pohádky, že to je jeden z nejoriginálnějších a nejlepších titulů pro dětského diváka, případně pro děti a jejich rodiče či prarodiče. On je to trošičku výchovný koncert, protože je to psáno původně jako výchovný koncert, který nenásilnou formou představí základní nástroje symfonického orchestru, orchestr sám, něco z kompoziční práce s příznačnými motivy přiřazenými k jednotlivým postavám té pohádky. A v tom jevištním stvárnění je to ještě pro toho dětského diváka působivější, vizuálnější. A je to všecko od Prokofjeva zkomponováno tak, že nemůže mít nikdo v hledišti pocit, že by skladatel, libretista či interpreti nějakým způsobem mentorovali.
Představení Péťa a vlk má 45 minut, takže dětskou pozornost snadno udrží. Pokud jste nestihli premiéru, přijďte se na příběh Péťa a vlka do Severočeského divadla podívat v neděli 24. června od 15 hodin. Mezinárodní dětský folklorní festival zavítal opět po dvou letech do Veselí nad Moravou, kde má více než 20-letou tradici. Letos se na Bartolomějském náměstí představily soubory nejen z Čech, ale také Slovenska a z Polska. Celé akci předcházelo slavnostní přijetí na radnici, kam zavítali také zástupci partnerských měst. Veselí nad Moravou ožilo už v pátek folklorem, který sálal ze všech koutů města. O neopakovatelnou atmosféru se postarali folklorní soubory, které přijeli při příležitosti konání Mezinárodního dětského folklorního festivalu Štěpy, kterému předcházelo slavnostní přijetí na radnici, kam zavítali zástupci partnerských měst ze slovenských Malacek a polského Žninu. Jsme velice rádi, že zástupce těchto měst jsme mohli přivítat a těšíme se, že ta spolupráce, tak jak nabíhá a pokračuje, má světlou budoucnost. Spolupráce s partnerskými městy probíhá v průběhu celého roku v rámci jiných kulturních a sportovních akcí. Například mladí fotbalisté přijíždí každý rok ze Žninu do Veselí i Malacek a Veselští k nám. Kontakty s našimi městy jsou tak velice dobré. Těším se na to. A na toto podujatie, na tieto, hoci iba dva dni budem tu, ale dúfam, že si to užijeme naplno a v príjemnej spoločnosti. Stále narůstající zájem o lidové umění dokládá, že i dnes se dotýká více než jen hrstky lidí, kteří stáli u počátku jeho prezentace. Nebylo tomu jinak ani u manželů Smutných, z jejíž iniciativy se Mezinárodní dětský folklorní festival Štěpy postupně vyvinul. V tohto ročnom festivale Štěpy sme mali možnosť privítať viacero súborov. Boli tu prezentované súbory ako hostia, ktorí utvorili hlavný program. Z Legnice sem prišli z Poľska, veľmi krásny súbor s nádhernými ako programami a potom sme tu mali z miestnych súborov Kunovice, Čejč. V rámci festivalu do Veselí nad Moravou prijal také folklórny súbor Radosť ze slovenského Trenčína. Na vašom festivale sme prvýkrát, sme veľmi radi, že ste nás pozvali. Myslím, že decka si to užili aj včera. Včerajšiu atmosféru, výborné vystúpenie a dneska to isté. Napriek tomu, že prší, ale je to výborné. V průběhu pásma mikroregionu se prezentovali také soubory místní i z širokého okolí. Součástí festivalu byl také doprovodný program, například pohádkový les, který každoročně v rámci oslav Dne dětí pořádá Centrum pro rodinu. Zámecký park se proměnil v pohádkovou říši. Letos byly připraveny dvě trasy. Jedna byla určena pro mladší a druhá starší účastníky. Tak jestli nemáte ještě tady stanoviště, tak pojďte za mnou. Vyvrcholením sobotního programu byla veselská svatba. Jednalo se o scénickou ukázku tradic a zvyků v podání místních folkloristů. A já ti dávám do koláča milion. A přeju ti, aby ten náš Tonda, až bude tým starostů, vydělal ti trilion. A to už je z dnešních regionálních zpráv všechno. Budu se na vás těšit zase někdy příště. Na viděnou.